Posloucháte projekt duchovní audioknihy. Dílo Rudolf Steiner, duchovní hierarchie a jejich zrcadlení ve fyzickém světě, nebo zvěrokruh planety Kosmos. Kapitola 1. Düsseldorf, 12. dubna 1909. Milí přátelé, tento přednáškový cyklus nás zavede do vysokých oblastí duchovního života, doslova nás povede nejen z našeho domova na Zemi do vnějšího prostoru fyzického světa, nýbrž vzhůru i do světa ducha, z něhož onen fyzický prostorový svět vznikl. Právě takovýto přednáškový cyklus vám ukáže, že veškeré vědění a veškerá moudrost jsou v podstatě zaměřeny k tomu, aby nám pomohly rozluštit velkou, největší záhadu, záhadu člověka. Neboť má-li být člověk pochopen, je nutno přinášet věci zdaleka, z velmi daleka. Je však zapotřebí, aby ten, kdo chce sledovat tuto řadu přednášek, byl již vybaven některými základními pojmy duchovní vědy. Ale těmi jste, vážení posluchači, vyzbrojeni v celku všichni. V tomto souboru rozprav se tedy snad smíme povznést ve svém duchovním rozletu obzvláště vysoko, i když přitom máme vždy být vedeni snahou učinit věci, které z tak velkých dálek musí být přinášeny, pokud to jen jde, nejsrozumitelnějšími. Máme-li mluvit o tom, co nazýváme duchovními hierarchiemi, znamená to, že se má náš duchovní zrak obrátit vzhůru k oněm bytostem, které mají zde na naší zemi své bytí nad člověkem. Vidoucíma očima můžeme sledovat projev pouze prostřednictvím bytostí, které představují 4 stupně jedné hierarchie světa nerostného, rostlinného, zvířecího a lidského. Nad lidmi začíná svět neviditelných bytostí. Člověku je dáno v poznání nadsmyslového světa, pokud je mu to možné, vystoupit k oněm mocnostem a bytostem, které v nadsmyslovém neviditelném světě jsou pokračováním uvedených 4 stupňů nacházejících se na Zemi. Vědění a bádání, které nás vede do těchto oblastí, není, jak všichni víte, něčím, co snad teprve v naší době vstupuje do lidského vývoje. Vede nás tam již, můžeme to tak nazvat, světová pramoudrost. Neboť co člověk může vybádat, co může vědět a poznávat, co si vydobývá jako pojmy a ideje, co si vydobývá jako imaginace, inspirace a intuice jasnozření, všechno to prožívá člověk až dodatečně. Před ním to prožívali a věděli právě bytosti stojící nad ním. Smíme-li použít triviálního přirovnání, musíme říci. Nejprve má hodinář ideu, myšlenku hodin. Potom podle ní zhotoví hodiny. Hodiny jsou vytvořeny podle hodinářových myšlenek, které předcházely. A potom může někdo hodiny rozebrat, analyzovat a dodatečně studovat, ze kterých hodinářových myšlenek tyto hodiny vznikly. Takový člověk promýšlí pak myšlenky dodatečně po hodinářovi. Vlastně jen takto podobně se může chovat člověk na svém nynějším vývojovém stupni vůči světové pramoudrosti, vůči nad ním stojícím duchovním bytostem. Oni měli nejdříve imaginace, inspirace, intuice, ideje a myšlenky, podle níž je vytvořen náš svět, jak jej kolem sebe máme. A člověk v tomto světě nachází opětně tyto myšlenky, ideje.
a povznese-li se k jasnovidnému zření, pak také nachází imaginace, inspirace, intuice, pomocí nichž vniká opět do světa duchovních bytostí. Můžeme tedy říci, dříve, nežli existoval náš svět, existovala ona moudrost, o které vlastně budeme hovořit. Tato moudrost je plánem světa. Jak daleko musíme tedy jít naspět a zůstat přitom uvnitř skutečností, chceme-li najít tuto světovou pramoudrost? Musíme jít naspět až k nějakému dějinnému časovému období, kdy učil ten nebo onen velký učitel? Jistě, můžeme se mnohému naučit, jdeme-li tím nebo oním směrem naspět do dějinných časových období a staneme-li se žáky velkých učitelů. Ale abychom našli světovou pramoudrost v její pravé nejvyšší podobě, musíme jít naspět až k oné době, kdy země ještě nebyla zevně viditelná, kdy kolem nás ještě neexistoval svět vnímatelný našimi smysly. Svět totiž vznikl z moudrosti samé. Avšak této moudrosti, podle níž božské duchovní bytosti vytvořily náš svět, té se potom dostalo i člověku. Člověk pak ve svém myšlení dodatečně mohl zařít, mohl vnímat myšlenky, podle nichž bohové tvořili. Božství tvořilo svět. A potom, když tato světová pramoudrost, tato moudrost stvořitelů světa prošla různými podobami, přišla jistým způsobem, jak je mnohým z vás přece známo, po velké atlantské epoše k dávným svatým rišiům naší první poatlantské kultury, k velkým učitelům Indie. Moudrost dávného světa se u oněch velkých vznešených rišijů projevovala v takové podobě, o které si dnešní lidstvo může učinit jen málo, velmi málo představ. Lidské schopnosti myšlení, lidské schopnosti vnímání se totiž velmi změnily od doby, kdy velcí učitelé Indie začali učit poatlantské lidstvo a kdyby bylo dnes bez dalšího vysloveno mnohé z toho, co znělo z úst svatých rišijů, pro většinu dnešních duší na celé zemi by to sotva znamenalo něco jiného než slova a zase slova. Má-li být skutečně porozuměno tomu, jaká to byla moudrost, již se nejdříve dostalo po atlantskému lidstvu, je zapotřebí právě ještě jiných schopností vnímání, než jaké má lidstvo nyní. Neboť vše, co bylo napsáno v nejkrásnějších a nejlepších knihách o této pradávné světové moudrosti, to vše jsou přece jen slabé dozvuky této světové pramoudrosti samé. Je to v mnoha ohledech jen zakalená, zatemněná moudrost. Ačkoliv jsou védy sebekrásnější, sebevznišenější, nechť znějí písně Zaratustrovi sebekrásněji, ačkoliv k nám sebe nádherněji promlouvá pradávná moudrost Egypta, stejně se tomu všemu nedokážeme dost obdivovat. Vše, co je napsáno, nám podává jen matný odlesk oné velké Hermovy moudrosti, velké moudrosti Zaratustry, o nich vznišených poznatků, jež zvěstovali dávní rišiové, mudrcové. Ale tato vznešená moudrost zůstala lidstvu přece jen uchována. Byla vždy přítomna v jistých, byť úzkých kroužcích, které střežily posvátná tajemství, jak se tyto poznatky nazývají. V mystériích Indie, Persie, Egypta, Chaldeje, v křesťanských mystériích a tak dále, neustále až do naší doby zůstalo uchováno všechno, co patří ke světové pramoudrosti lidstva. Vlastně až do nedávné doby bylo možno slyšet tuto moudrost, nikoli moudrost knih, nýbrž živou moudrost, jen v těchto samotných nejužších kruzích.
z důvodů, které právě v tomto přednáškovém souboru mohou být objasněny, je naše doba obdobím, v němž má ve větším rozsahu do širších vrstev lidstva proniknout to, co bylo v malých kruzích uchováno jakožto něco živoucího. Nikdy totiž nezanikla tato světová pramoudrost, například svatých rišiů. Prošla jakoby omlazujícím pramenem v době, kterou známe jako počátek našeho věku. V této pradávné svaté moudrosti, která tehdy do lidstva vplynula, v té pokračovali Zaratustra se svými žáky, chaldejští, egyptští učitelé. Ale ona vtékala také do Mojžíšova proroctví a doslova vytryskla znovu jakoby z čerstvého pramene s úplně novým podnětem, zjevením se Krista na zemi. Ale především tím se stala i tak hlubokou, tak vnitřní, že se může znovu jen pozvolna vlévat do lidstva. Vidíme tedy, že od dob zvěstování křesťanství vtéká tato světová pramoudrost od samotného nejzákladnějšího počátku zevním způsobem do lidstva jen velmi pomalu a pozvolna. Jsou zde zvěstování, máme je v evangeliích i v jiných křesťanských spisech, poselství obsahující v obnovené podobě moudrost svatých rišiů, jakoby znovu zrozenou ze svěžího zařídla. Ale jak mohlo být těmto poselstvím od začátku rozuměno právě v období, pro jehož vytříbení očistu bylo vytvořeno křesťanství? Z poselství zvěstovaných v evangeliích bylo porozuměno jen velmi, velmi málo. Tato evangelia se pouze postupně otvírala dalšímu porozumění. V mnoha ohledech došlo dokonce k dalšímu zatemnění a dnes jsou evangelia celkem vzato v nejširším rozsahu nejzapečetěnějšími knihami, jimž znovu porozumí teprve ona budoucnost, která se bude opět moci osvěžit pradávnou světovou moudrostí. Ale tyto poklady, spočívající v hlubinách křesťanského zjevení, ony poklady, jež nejsou vlastně ničím jiným než také poklady východní moudrosti, ale znovu zrozenými právě z nových sil, byly zase opatrovány v uzavřených společnostech, v oněch užších kroužcích, jež potom mají pokračování v různých mysterijních společnostech, v bratstvu svatého grálu, konečně i v bratstvu růže a kříže, bratrstvu rosekruciánů. Zde byly opatrovány ony poklady pravd. Přístup k nim dostal jen ten, kdo se přísnými zkouškami připravil pro přijetí této živoucí moudrosti. Tímto způsobem byly poklady moudrosti východu i západu po dlouhá staletí vývoje počínajícího naším letopočtem pro široké vrstvy lidí ve vnějším světě naprosto nedostupné. Jen jednotlivé věci tu a tam pronikly do širého světa. Většina ale zůstala tajemstvím novějších mystérií. Nyní však nastala doba, kdy se pomalu již smělo mluvit o obsahu světové pramoudrosti řečí srozumitelnou většímu množství lidí. Je to asi tak poslední třetina 19. století, kdy můžeme hovořit o světové pramoudrosti víceméně nezahaleně. Právě proto, že se v duchovních světech odehrály jisté věci, bylo strážcům mystérií umožněno, aby něco ze světové pramoudrosti proniklo navenek. Vy všichni, milí přátelé, znáte průběh teosofického vývoje, jehož ledy byly prolomeny nejprve oněmi moudrostmi, zjevenými způsobem, který dnes nemusím popisovat v takzvaných dzianských strofách. Tyto verše skryté nauky skutečně obsahují nejhlubší, nejvýznamnější moudrost. Obsahují mnohé z toho, co vycházelo z nauky svatých rišiů a proudilo dolů moudrostmi Orientu. Obsahují také mnoho z toho, co potom vplynulo po křesťanském obnovení, omlazení do evropského západu. Neboť ve verších
Dzian není obsažena pouze taková moudrost, která by snad zůstala uchována jen na východě, nýbrž i mnohé, co naprosto jasným světlem září staletími našeho letopočtu ve středověku v ezoterních školách západu. A mnohému z toho, milí přátelé, co obsahují tyto verše, bude v celé hloubce porozuměno teprve pozvolna. Zde je totiž určitě mnoho možno říci, ve verších Dzian je obsažena taková moudrost, které dnes v nejširších teosofických kruzích není ještě vůbec možno porozumět. Dokonce taková moudrost, že dnes ještě není vůbec možné vyčerpat její hlubiny exoterními schopnostmi. Veškeré exoterní schopnosti nemají naději na zjevení hlubin tohoto významného světa. Když byl tímto způsobem již skoro prolomen první led, přišla i doba, kdy se smělo hovořit ze zdrojů západního okultismu, jenž však není jiný nežli okultismus východní, který se v závislosti a s ohledem na všechny děje duchovního a fyzického života postupně vyvíjel. Přišla doba, kdy může být mluveno taktéž ze zdrojů živého okultismu, který byl věrně střežen v mystériích bratrstva růže a kříže rozekruciánů. Není moudrosti východu, která by nebyla plynula do okultismu západu, a v naukách a bádáních rozekruciánů najdete bez výhrady vše, co kdy opatrovali velcí mudrci východu. Naprosto nic z toho, co se lze dozvědět v moudrosti východu, nechybí v moudrosti západu. Rozdíl spočívá, chceme-li o takovém rozdílu vůbec mluvit, pouze v tom, že moudrost západu musí shrnout veškerou východní nauku, veškerou východní moudrost, veškeré východní bádání a osvětlit ji o ním světlem, které bylo v lidstvu zažehnuto Kristovým podnětem. Nechť tedy nikdo neříká, mluví-li se o západním okultismu, který v jistém ohledu pochází od skrytých rišiů západu, což ovšem oči nevidí. Nechť nikdo neříká, že v něm chybí jen tečka nebo háček z východního okultismu. Nechybí nic, ale skutečně naprosto nic. Jeho úkolem je pouze všechny věci znovu zrodit z čerstvého pramene Kristova podnětu. Veškerá velká moudrost o nadsmyslových světech, o nadlidských světech a nadsmyslovém bytí, které jako první zazněly lidstvu z úst starých rišiů, musí opětně zaznívat do toho, co je nutno říci o duchovních hierarchiích a jejich odstínech ve fyzickém světě. Právě tak, jako se nestala geometrie dávného Euklida něčím jiným, než čím byla, ačkoliv se jí dnes vyučuje, učí současnými lidskými schopnostmi, právě tak se nestala něčím jiným moudrost svatých rišiů tím, že se jí učíme a že jí vyučujeme pomocí schopností podnícených Kristovým podnětem. Tak bychom tudíž mohli velikou část toho říci o duchovních světech nazvat bez dalšího jako východní moudrost. V těchto věcech totiž v žádném případě nesmí nastat nedorozumění. A toto nedorozumění je tak na snadě. Ti, kteří se od neporozumění nechtějí pozvednout k porozumění, mohou velmi snadno špatně pochopit například to, co bylo řečeno ve včerejší velikonoční přednášce. Mohli by se vyskytnout lidé, musíme se o tom zmínit, abychom si úplně porozuměli, kteří nechtějí pokročit k plnému pochopení a mohli by říci: včera jsi mluvil o velkých takzvaných buddhových pravdách, řekl si, že prý Buddha učil a zjevoval svaté pravdy o životě a životním utrpení. Zrození je strast. Nemoc je strast. Stáří je strast. Smrt je strast. Být odloučen od toho, co má člověk rád, je utrpení. Nebýt spojen s tím, co člověk miluje, je utrpení. Nedostávat to,
po čem člověk touží, je strast. A ty jsi nám včera řekl, mohl by leckdo namítnout. Pohleďme jednou do pokřesťanské doby k těm, kteří Kristovu impulsu skutečně porozuměli. Zde si pak máme uvědomit, že porozumíme-li tomuto Kristovu podnětu a pronikneme-li jej, že tímto porozuměním a proniknutím Kristova podnětu nezachovávají staré pravdy Buddhovi o životním utrpení zcela svoji platnost, že Kristovým podnětem je doslova vytvořeno něco jako lék proti životnímu utrpení. Pravil si, tak mohl by někdo říci, že Buddha učí, zrození je utrpení, ale ti, kteří porozuměli Kristu, odpovídají, zrozením vstupujeme do života, který sdílíme s Kristem a s účastí na Kristu je životní utrpení zahlazováno. Právě tak je léčivou silou Kristova podnětu odstraňována nemoc a pro chápajícího Kristova vyznavače není již utrpením. Ani smrt již není utrpením pro Kristova vyznavače a tak dále. Pak by však mohl někdo namítnout. Ano, ale já ti dokážu z Evangelia, že v Evangeliu jsou i věty jako ve svatých Buddhových spisech. I v Evangeliu můžeme dokázat, že tam stojí. Život je utrpení, nemoc je utrpení a tak dále a tak dále. A tak by bylo možno zevně říci. Nuže, máme zde tyto moderní náboženské spisy, avšak jejich obsah nacházíme již v buddhismu, není tedy pokroku v náboženství, není v něm vývoje. Všechna náboženství obsahují totéž, ty jsi však mluvil o pokroku. Vykládal jsi tak prý staré svaté pravdy buddhismu úplně ztrácejí křesťanstvím svoji pravdivost. Kdo by však takto mluvil, vyslovil by přece jen to nejkrutější neporozumění. Něco takového totiž nebylo řečeno. Všechno, všecičko bylo řečeno, jen poslední věta nebyla vyslovena. A je důležité, aby právě v této jemné, subtilní oblasti bylo rozuměno naprosto přesně. Přesně porozumět nemůže nikdy fanatik, nýbrž jen objektivně uvažující člověk. Kdo mluví ze zdrojů moudrosti a bádání bratrstva Rosekruciánů, neřekne nikdy, že by mělo být něco z obsahu záznamů slov velkého Buddhy potíráno, že by bez velkého Buddhy nebylo něco pravdou. Zajisté každý, kdo mluví ze zdroje Rosekruciánství, sdílí přesvědčení Buddhovo a veškeré východní moudrosti, žádnou nepopírá. Praví, co jsi ty, veliký Buddho, vlivem svého osvícení ve svém nitru zřel jako velké pravdy o utrpení života, vše je plně pravdivé. Je to pravdivé do posledního háčku a tečky. Nic, naprosto nic se z toho neodnímá. Vše zůstává netknuté. A právě proto, že vše, co řekl Buddha, zůstává, je pravdivé, že zrození, nemoc, stáří, smrt a tak dále, jsou utrpením, proto je nám Kristův podnět o ním mohutným a důležitým lékem, protože on to je, kdo toto utrpení ruší, protože je pravdou, že utrpení zde existuje právě tehdy, jestliže velký Kristův podnět nepozvedá svět na dně. Proč působil Kristus? Protože Buddha mluvil pravdu. Lidstvo muselo být zvedeno dolů z duchovních výšin, kde působila světová pramoudrost v čisté podobě. Lidstvo muselo být vedeno k samostatnosti dolů do fyzického bytí. Tím se staly život a nemoc utrpením. Podobně však musel v dalším vývoji přijít velký lék proti těmto nezvratným skutečnostem. Což popírá nějakou skutečnost ten,
kdo zde říká: ano, je pravdou, co se o této skutečnosti praví. Ale zároveň je nám podáván lék, aby skutečnosti těmito pravdami vyjádřené byly přivedeny ke zdravému vývoji. O, ve výšinách bytí, kde musíme hledat sféry duchovních hierarchií, tam neplatí buddhismus proti křesťanství. Křesťanství proti buddhismu. Tam podává Buddha Kristovi a Kristus Budhovi ruku. Ale každé zneuznávání lidského vývoje, každé zneuznávání vzestupu je zároveň zneuznáváním duchovního činu, jenž se v našem pozemském vývoji udál. Činu Kristova. Neexistuje zde nic, co by nějak popíralo obsah moudrosti východu, která po tak dlouhá období snášela dolů moudrost svatých rišijů a tím světovou pramoudrost. V těchto dlouhých údobích, kdy stále plynula moudrost do lidstva, se ale stávalo v naprosté většině lidem, kteří nemohli proniknout ke zdrojům svatých mystérií těžkým dorozumění o těchto moudrostech. Právě dorozumění se stávalo obtížné. V předatlantských dobách, v dobách před velkou katastrofou, kdy ještě široké masy lidí byly jasnovidné za staré šeré jasnovidnosti a zírali do nebeských prostorů, zírali vzhůru k duchovním hierarchiím, zařeli lidé ještě zcela jinak, než tomu bylo později v dobách poatlantských, kdy staré jasnozření lidí v masovém měřítku již vymizelo a kdy již jen fyzické oko mohlo pohlížet ven do fyzických dálav nebes. Proto by také nemělo smysl v době před atlantskou katastrofou mluvit třeba o oněch nebeských tělesech, která jsou dnes oddělena v prostoru. Vždyť jasnovidné lidské oko zíralo ven do nebeských dálav, které však existovaly jako duchovní světy. Nemělo by smysl mluvit v oněch dobách třeba o Merkuru, o Neptunu nebo o Saturnu a tak dále, jako mluví naše astronomie. Když mluví naše astronomie o světovém vesmírném prostoru a jeho obsahu, podává jen to, co vidí smyslové fyzické oko, když hledí vzhůru do nebeských dálav. V atlantských dobách u starého jasnovidného lidstva něco takového vůbec neexistovalo. Když lidé zírali vzhůru, vůbec zde neviděli fyzicky ohraničené světelné hvězdy. Co dnes vidí fyzické oko, je celkově jen vnějším projevem duchovna, které lidé tehdy zřeli. Pohlíží-li dnes fyzické oko vzhůru, dejme tomu třeba dalekohledem na místo, kde je Jupiter, vidí fyzickou světovou kouli, obklopenou jejími měsíci. Tak je tomu s dnešním fyzickým okem. Čím bylo člověku atlantské epochy ještě to, když upíral svoje tehdy ještě staré jasnovidné oko vzhůru na tentýž bod, na který se dívá fyzické oko člověka dnes? Co dnes vidí fyzické oko, to by dávné atlantské oko nevidělo právě tak, jako když vaše fyzické oko pohlíží na jednotlivé světlo v husté podzimní mlze. Vidí něco jako mlhavou auru okolo světla. Světlo však mizí v barevných kruzích kolem světla. Právě tak by oko atlantovce nevidělo fyzickou hvězdu Jupitera, ale vidělo by to, co je i dnes s Jupiterem spojeno, ale co lidé fyzicky nemohou vidět. Jupiterovu auru. Souhrn duchovních bytostí, pro které je fyzický Jupiter pouze jejich projevem. Nechť zaměřil kamkoliv po světovém prostoru člověk před atlantskou pohromou svůj duchovní zrak, všude zřel duchovno. Bylo možno mluvit jen o tomto duchovnu, neboť tehdy,
kdy fyzické oko ještě nebylo tak otevřeno jako dnes, nemělo by smysl mluvit o fyzických hvězdách. Člověk zíral ven do světového prostoru a viděl duchovní bytosti, duchovní hierarchie. Člověk pozoroval bytosti. Další vývoj můžeme přirovnat k následujícímu. Představme si, že vykročíme ven do husté mlhy. Nevidíme jednotlivá světla. Vše je obestřeno touto mlhavou aurou. Potom se mlha rozplyne, jednotlivá světla se stanou fyzicky viditelná, avšak aury nejsou viditelné. Zde máme pouhý fyzikální postup, který má sloužit jen jako přirovnání. U Jupitera tomu však bylo tak, že staré oko vidělo auru. Vidělo v auře duchovní bytosti, které na určitém vývojovém stupni náležely k Jupiteru. Pak se lidstvo vyvíjelo k fyzickému zření. Aura zůstala. Lidé ji však již nemohli vidět. Fyzické centrální těleso se však stávalo čím dále zřetelnější a stávalo se viditelné to, co je na něm fyzické. Co k němu náleží duchovně, to mizí. A vědění o tomto duchovnu kolem hvězd, vědění o oněch bytostech, které jsou okolo hvězd, bylo uchováváno v dávných mystériích. O tomto vědění mluví všichni svatí rišijové. V dobách, kdy lidé viděli již jen fyzicky, mluvili svatí rišijové o duchovních sférách, o duchovních obyvatelích těchto kulovitých světů, oddělených v prostoru. A nyní si představme situaci, která nastala. Ve svatyních vědění se hovořilo o duchovních bytostech kolem kulovitých světů. Venku, kde smyslové oko nabývalo stále větší rastoucí ostrosti, venku mluvili lidé čím dále, tím více pouze o husté fyzické hmotě. Když staří svatí rišijové vyslovovali slovo Merkur, nevyslovovali je, ale zvolme toto slovo, abychom se mohli dorozumět, měli přitom na mysli onen kulovitý svět? Nikoli. Ani starí Řekové. Když mluvili o Merkuru, neměli na mysli fyzické těleso, nýbrž souhrn duchovních bytostí tohoto tělesa. Duchovní světy, duchovní bytosti to byly, o nichž lidé mluvili, když ve svatyních poznání vyslovovali, řekněme, slovo Merkur. Ti, kteří byli učedníky učitelů těchto středisek poznání, vyslovovali slova Měsíc, Merkur, Venuše, Slunce, Mars, Jupiter, Saturn. Při vyslovení takových slov v různých jazycích naznačovali stupňovitou řadu duchovních bytostí. Kdo vyslovuje tato slova dnešním způsobem, označuje tím fyzická tělesa, označuje jen nejhrubší z toho, co lidé rozuměli původně slovem Měsíc, Merkur, Venuše a tak dále a tak dále. Ono hlavní však právě neoznačují. Když dávný učitel moudrosti pravil Měsíc, narážel tímto slovem na představu o velkém světě ducha. Když vyslovil slovo Měsíc a ukazoval na ono místo na nebi, kde je měsíc, měl ve svém vědomí. Zde je nejnižší stupeň duchovních hierarchií. Poté pohlédl zhůru onen, jenž se stále více a více hlubším upadáním lidstva do smyslovosti daleko vzdaloval od tohoto duchovního nazírání, spatřil fyzický měsíc a nazval tento zjev měsícem. Jedno slovo pro dvě věci, které sice patřily k sobě, které však budily v člověku zcela různé představy.
A právě tak tomu bylo, když mudrcové naznačených středisek poznání vzhlíželi vzhůru k Merkuru, Slunci, Marsu a tak dále. Tak vidíme, že oba proudy, duchovní proud, který svými slovy označuje něco zcela jiného než proud druhý, materiální, se stále víc a více v lidstvu rozcházely. V mystériích se za těmito slovy, jež se pak stala slovy označujícími naše vnější světová tělesa, vždy rozumělo duchovní světy poradí duchovních světů. Vnější svět chápal za nimi vždy materiálno, a to včetně naší současné mytologie, nazývané moderní astronomie. Vyslovuji tato slova vědomně. Včetně této mytologie, která vidí již jen prostor a v něm fyzické kulovité světy, nyní porozumíte, proč duchovní věda, která uznává ostatní mytologie, oceňuje i tuto moderní mytologii. Ale pro toho, kdo poznává, není tato moderní mytologie ničím jiným než zvláštní obdobou veškerých mytologií. Prochází přímá spojnice mezi pověstmi dávných obyvatel Evropy o božstvech, hvězdách a světech a mezi tím, co podali Řekové a Římané ve svých pověstech, co poskytl středověk ve svých více nebo méně zakalených mytologiích až nahoru k oné mytologii, která je plně způsobilá a plně opravňuje k obdivu k mytologii, kterou založil Koperník, Kepler a Galilei. Přijde doba, kdy se o této moderní mytologii bude mluvit přibližně následujícím způsobem. Jednou existovali lidé, kteří pokládali za správné postavit do středu jakési elipsy materiálních slunce, nechat kroužit planety v elipsách, nechat je různým způsobem otáčet. Vykonstruovali si zde světovou soustavu obdobně jako dřívější doby. Takovým způsobem se bude samozřejmě hovořit v budoucnosti, to vše patří již jen do říše bájí a pohádek. Ano, taková také doba přijde, ačkoliv moderní člověk sebe více opovrhuje starými mytologiemi a přísahá na tu svoji, ačkoliv se mu také zdá sebe více nemožné, mluví-li se o kopernikánské mytologii. Právě tyto věci nám umožní porozumět, jak byly se slovy spojovány vždy jiné a jiné představy. Přesto však to, co je světovou pramoudrostí, bylo stále dále pěstováno, bylo v tom pokračováno. Jenomže této světové pramoudrosti bylo právě zevně čím dále, tím méně rozuměno, protože byla interpretována, vykládána materiálněji, jelikož bylo méně zřeno duchovno. A tak došlo k tomu, že na počátku našeho letopočtu, aby lidstvo úplně nestratilo souvislost s původní spirituální moudrosti, při obnově světové pramoudrosti muselo být opětně ostrými slovy poukázáno, že tam, kde lidské oko pohlíží ven a jako fyzické oko vidí jen fyzické jevy, vyplňuje duchovno prostor duchovně. Dionysios Areopagites, jenž byl nejintimnějším žákem apoštola Pavla, poukazoval v Aténách nejostřejšími slovy na toto. Venku v prostoru není jen materiálno. Když lidská duše v tušení vystupuje do prostoru světového bytí, je tam ve světě duchovno, které stojí nad člověkem ve vývoji bytí. Nyní tedy použil slova, která musela znít jinak. Neboť kdyby byl použil dřívější slova, nikdo by v nich neshledal něco jiného než materiálno. Rišiové mluvili o duchovních hierarchiích, takže ve svých slovech vyjadřovali to, co vyjadřovala ještě i řecká, i římská moudrost, když mluvila o vystupujícím světě měsíce, Marsu, Venuše, Jupitera, Saturnu. Dionysios, žák apoštola Pavla, upíral pohled na tytéž světy
jako Ryšiové. Jenom ostře zdůrazňoval, že se zde jedná o duchovno a používal slova o duchovno, o nichž si byl jist, že budou chápána duchovně, mluvil o andělech, archandělech, počátcích, mocnostech, silách, panovnících, trůnech, cherubech a serafech. A nyní lidé opravdu zapomněli, co lidstvo dříve vědělo. Kdyby lidé mohli porozumět souvislosti mezi tím, co zhřeli Dionýzios Areopagites a dávní svatí Ryšiové, potom by slyšeli z jedné strany hovořit o měsíci, z druhé strany z jiných mystérií o světě andělů a věděli by, to je jedno a to samé. Slyšeli by na jedné straně slovo Merkur a na druhé straně slovo Archanděl a věděli by, to je to samé. Slyšeli by na jedné straně slovo Archai a slovo Venuše na straně druhé a věděli by, to je to samé. Byli by slyšeli na jedné straně slovo Slunce a na druhé straně Mocnosti a byli by věděli, těmito slovy jsou označovány tytéž světy. Kdyby slyšeli slovo Mars na jedné straně, pocítili by. Zde jde o vystoupení k silám Dynamis. Kdyby slyšeli na jedné straně slovo Jupiter, bylo by to totéž, nač ukazoval ve škole Dionýzios, když byla řeč o panovnících. Slovu Saturn zde odpovídá slovo trůnové. To však nebylo v širších kruzích známé, lidé to již nemohli vědět. Na jedné straně tedy existovala věda o materiálnu, která se stávala čím dál tím materiálnější, která si stará jména, mající dříve i duchovní význam, podržela pro materiálno. Na druhé straně se nacházel spirituální život, který mluvil o duchovnu, o andělech, archandělech a tak dále, a který ztratil souvislost s fyzikálními projevy těchto duchovních bytostí. Vidíme, jak světová pramoudrost proniká do školy, kterou apoštol Pavel založil prostřednictvím Dionýzia Areopagity. Jde jen o to, aby to, co bylo nově založeno, bylo proniknuto starým spirituálním duchem. To je však úkolem moderní duchovní vědy antropozofie, aby opětně vytvořila spojnici, která zde má probíhat mezi fyzickou úrovní a duchovnem, mezi světem, zemí a duchovními hierarchiemi. Těm, kteří nevědí, odkud vlastně pramení představy o zevním smyslovém světě, je nepochopitelné, mají-li poznávat druhou spirituální stránku vědění. To se však stává obzvláště nápadným, když přistoupíme k oněm spisům, jež vznikly z pramoudrosti a kterým, i když obsahují jen její matný odlesk, lze přece jen z hlediska této světové pramoudrosti skutečně porozumět. Dovolte, abych právě s ohledem na obtížnost při porozumění o něm spisům, které vznikly ze světové pramoudrosti, uvedl jako příklad jedno místo. Místo z božské písně Bhagavad Gita, ono místo, které velmi významně a hluboce osvětluje lidský život v jeho souvislosti a hierarchiemi. Toto místo z Bhagavad Gita zní 8. kapitola 23. verš. O člověče, hledající pravdu, tak se to obyčejně překládá, chci ti sdělit, za jakých okolností procházejí vznešení v Bohu branou smrti, když opouštějí zem, aby byli nebo nebyli znovu zrození. Chci ti říci, viz oheň, viz den, viz dobu přibývajícího měsíce, viz půl rok, v němž slunce stojí vysoko. Ti, kdož umírají v čase, že umírají v ohni, ve dne, v době přibývajícího měsíce, ti vcházejí branou smrti k Brahmovi. Ti však, kdož umírají ve znamení kouře v noci, v době ubývajícího měsíce, v půlroce, kdy slunce stojí nízko, ti
vcházejí branou smrti, když se loučí se světem jen do světla měsíce a vracejí se opět na tento svět. Nuže, milí přátelé, zde máte místo v Bhagavad Gítě, které praví, že způsob postupu člověka vpřed jeho znovuzrození závisí na tom, zda umírá ve znamení světla ve dne za přibývajícího měsíce v půl roku, kdy slunce stojí vysoko, nebo umírá-li ve znamení kouře v noci, když měsíce ubývá, nebo když slunce stojí nízko. To, říká se, je materialistický výklad. V Bhagavad Gítě procházejí branou smrti ve znamení ohně za dne, za přibývajícího měsíce, v době, kdy slunce stojí vysoko, o těch se říká, že se nepotřebují opět vracet. O druhých, kteří umírají ve znamení kouře v noci za ubývajícího měsíce nebo v půl roce, kdy slunce stojí nízko, o těch se praví, že mohou vystoupit jen k výšinám měsíce a že se zase musí navrátit, že nemohou vystoupit k brahmovým výšinám. Je to místo v božské písni východu, které všem téměř všem, kteří je chtějí vysvětlovat v mezích exoterního života, působí největší potíže. Lze je vysvětlit jen tehdy, osvětlíme-li je světlem spirituálního poznání, oním světlem, z něhož bylo celé napsáno, světlem, jež září v esoterních školách, které se dále šíří a které bylo obnoveno křesťanstvím. Osvětlíme-li je světlem, které nám dává najít spojení se jmény Měsíc, Anděl, Merkur, Archanděl, Venuše, Archaj a tak dále. A klíč k takovým místům najdeme, toto jedno místo chceme zvolit jako příklad, jestliže je osvětlíme dávným spirituálním světlem. Od vysvětlení tohoto místa v Bhagavad Gítě, které je v exoterním životě nemožné, nechť vychází naše úvaha dnešního večera a poté, až najdeme klíč, vystoupíme k duchovním hierarchiím. Konec přednášky. Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkuji.